Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Pojďte, zaplesejme Hospodinu. Oslavujme hlaholem skálu své spásy. Vstupme před jeho tvář s díku vzdáním. Oslavujme ho hlaholem žalmu. Hospodin je velký Bůh. Je velký král nad všemi bohy. On má ve svých rukou hlubiny země a temena hor patří jemu. Jeho je moře, on sám je učinil, i souš vytvořili jeho ruce. Přistupte, klaňme se, klekněme, skloňme kolena před Hospodinem, který nás učinil. On je náš Bůh, my lid, jejž on pase, ovce, jež vodí svou rukou. Uslyšíte-li dnes jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. Vítám vás všechny, milé sestry a milí bratři, na dnešních bohoslužbách a zahajme společně tím veršem, který, doufám, stále máte v lavicích někde. Ježíš řekl, já jsem chléb života, kdo přichází ke mně, nikdy nebude hladovět a kdo věří ve mne, nikdy nebude žíznit. Chvále Boží, teď zaspívejme píseň 280. 280 z evangelického zpěvníku.
nyní, když jsme Pána Boha přivítali zpěvem, tak ještě pozdravme jeden druhého taky pozdravením pokoje, podejme ruku pár lidem okolo a řekněme pokoj tobě nebo pokoj vám. Tak, komu jste nestihli popřát pokoj, tak nezapomeňte to doplnit po skončení bohoslužeb. A nyní prosím, se stišme k modlitbě. Pane Bože, velice ti děkujeme za to privilegium, že můžeme tady stát před tebou a s tebou. A taky spolu. Děkujem ti, Pane, za možnost přicházet do shromáždění tvého lidu. Děkujem ti za to, že ty jsi s námi. Že nás máš rád. Že ti na nás záleží. Za to tě chválíme, Pane. Nepřipomínáš nám naše provinění, naše chyby a špatnosti. Ale odpouštíš tam, kde jich litujeme. A Pane, my ti za to děkujeme, za to ti děkujeme z celého srdce. Děkujeme ti za to, že nás očišťuješ od všeho zlého. A taky nás učíš myslet na dobré věci a dělat dobré věci. Pane, a tohle jsme se přišli od tebe právě učit. Chceme tě společně chválit za to, jak jsi dobrý. Chceme ti děkovat, chceme tě velebit, protože jsi hoden chvály a velebení. Jsi jediný Bůh, svatý a přitom milosrdný. A tak, Pane, prosíme tě, abys dneska k nám promluvil svým slovem. Dej, ať slyšíme tvůj hlas, tak, jak každý z nás potřebuje. Dej, ať slyšíme i povzbuzení, i napomenutí. Dej, ať neodcházíme stejní, jako jsme přišli, Pane. Tobě, ať vzdáváme chválu každým svým slovem, každou svou myšlenkou, každým svým činem. Amen. První čtení je z Jonáše z 2. kapitoly. Oddíl je nazvaný V břiše ryby. Hospodin však zařídil, aby Jonáše spolkla jedna velká ryba a Jonáš v jejím břiše strávil 3 dny a 3 noci. V břiše té ryby se Jonáš modlil k Hospodinu, svému Bohu, a řekl toto. Volal jsem ve své úzkosti k Hospodinu, ať mi odpoví. Křičel jsem z útrob záhrobí, abys vyslyšel mé volání. Uvrhl si mě do hlubin, doprostřed moře mě strhl vír. Pohřben jsem s tvými příboji, zavalen tvými vlnami. Myslel jsem, že jsem odehnán, že na mě nespočíneš očima. Jak bych se ještě mohl podívat na tvůj svatý chrám? Voda mě obklopila ze všech stran, kolem dokola je hlubina. Má hlava tone v chaluhách. Ke kořenům hor se propadám, závora země za mnou navždy zapadla. Ty jsi mě však z propasti vyvedl, Hospodine Bože můj. Když už mě život opouštěl, na Hospodina jsem se rozpomněl. Má modlitba k tobě dolehla, našla tvůj svatý chrám. Ti, kdo marné nicotnosti ctí, sami se zbavují věrnosti. Já ti však s vděčným voláním přinášet budu oběti. Co slíbil jsem, to vyplním. U Hospodina je spasení. Hospodin pak té rybě přikázal, ať Jonáše vyvrhne na pevninu. Děkuju. Teď budeme zpívat chvály z těch mládežnických zpěvníků a první bude číslo 65. Díky za toto krásné ráno. Dí
díky, 65. Za to krásné ráno, díky za každý nový den. Díky za to, co už je za mnou, jako těžký sen. Díky za všechny věrné druhy, díky, o Pane, za tvůj lid. Díky, že všechny křivdy, dluhy mohu odpustit. Díky za moje pracoviště, díky za každý drobný zdar, díky za všechno krásné, čisté, dík za hudby dar. Díky za to, co zarmoutilo, díky za to, co potěší. Díky, že vedeš mne, má sílu, cestou nejlepší. Díky, že smím tvé slovo chválit, díky, že ducha dáš mi též. Díky, že na blízku i v dáli lidi miluješ. Díky, že jsi všem přinesl spásu, díky, toho se přidržím. Díky, že věřím tvému hlasu, že ti patřit smím. Díky, že věřím tvému hlasu, že ti patřit smím. Další bude číslo 110. Úžasná láska. Jak úžasná musí ta láska být, co přišla k nám, o vše se rozdělit, dát novou vláhu pušti spálené, přiblížit nám nebe tak vzdálené. Svou slávy říš opustil z kvůli nám, nemusel jít, a přece šel jsi sám. Tvář přátelskou si nikde neviděl. Když proklínám, jsi k popravišti šel. Tam místo nás život si položil, vrátil se zas, aby si rozmnožil. Vím, abych já mohl věčný život žít, musel můj Pán tu cestou kříže jít. Třetího dne jsi slavně z hrobu vstal, ve slávě své si berlu krále vzal. Za tvoji lásku chci tě velebit, a jméno tvé, jméno svaté tvé na věky věku ctít.
ještě jedna poslední a to bude 129. Vinný kmen. Svou sílu nám dáváš jak vinný kmen, mízu svou dáví honkům. Svou sílu nám dáváš jak vinný kmen, mízu svou dáví honkům. Dej nám jít v lásce své, dej nám jít v síle své, svět poznat, nejde to žít bez plodu té révy tvé výborné. Svou sílu nám dáváš jak vinný kmen, mízu svou dáví honkům. Dej nám jít v lásce své, dej nám jít v síle své, svět pozná, nejde to žít bez plodu té révy tvé výborné. Svou sílu nám dáváš jak vinný kmen, mízu svou dáví honkům. Dobré ráno, bratři a sestry, chvilka na zborová oznámení. Tak to zase jako vždycky po pořadě vezmeme, co je před námi. Dneska po bohoslužbách je plánovaný ten výlet na Žárový vrch. Tak vy, kdo s tím počítáte, tak se spojte s Vašířovými, kteří to organizují. Nebo jestli je něco potřeba říct podrobnějšího, tak potom, Vláďo, kdybys to doplnil, prosím tě, děkuju. A co je před námi dál? Zítra už máme nejenom začátek školního roku a taky nový týden, první pondělí v měsíci, nový měsíc tady. Takže zítra máme zase po nějaké době možnost ekumenického modlitevního setkání a sice v 18 hodin u adventistů. Krnov nábřežní ulice v 18 hodin. V úterý se sejde staršostvo, také poprvé po třech měsících. A sešli bychom se už v 17 hodin, protože nebude ještě biblická, tak předpokládám, že to presbyterum bude vyhovovat, ještě to pošlu mailem. Takže v 17 hodin v úterý schůze první staršostva, první po prázdninách. Biblická hodina teda nebude, biblická nebude ani to další úterý, protože to další úterý 13. září je taková akce taky ekumenická, nebo respektive všechny církve krnovské se za to postavily a je to povídání o Izraeli, které bude se konat v krnovské synagoze v úterý 13. 6 večer, na dveřích jistě jste si všimli plakátu, který o tom píše. Tak to je úterý, v pátek je naše pravidelné modlitevní setkání v 18 hodin na faře a příští neděli 11. je odpoledne 16 hodin jsou bohoslužby v Krasově, ale s tím souvisí ta pouť do Krasova už ohlašovaná a v předchozím zborovém časopisu ohlašovaná, tak
ve 13 hodin, možná Petr by to pak doplnil, ve 13 hodin prostě, kdo chce jít tou cestou, meditativní cestou pěšky, tak ve 13 hodin z Ježníku příští neděli, tak ještě to samozřejmě bude řečeno za týden, ale ať teda jste, nebo jsme připraveni. No a ještě by stálo za to zmínit, že má být, že bude za kolik, za 2 týdny, o víkendu 23. až 5. září, bude sjezd mládeže, který bývá vždycky na přelomu září-říjen každý rok, a tentokrát je to v Ostravě, čili relativně nedaleko od Krnova, tak víme, že tady moc mládežníků nemáme, ale ti, kteří jsou, tak kéž teda o tom uvažují a naplánují si tam cestu. Tak jestli tak ještě se strává, pak teda Vlád, kdybys doplnil ten dnešek, a nevím, jestli tu pouť dokrasovala ještě něco k tomu, tak Petře, když tak, prosím tě. Milé sestry, milí bratři, já vás všechny srdečně zdravím a vyřizuju pozdrav od naší milé sestry Romanky Sedláčkové. Jak už víte, asi ostatní nebo nevíte, pracuje teď v Praze na rehabilitační klinice. Přáteli se nebo se setkala se sestrou Nývltovou a chodí s ní do sboru, mám dojem, Bránického, nevím to teď určitě. Tak vás všechny pozdravuje, myslí na nás ve svých modlitbách, a tak prosím, abyste i vy na ní vzpomenuli ve svých modlitbách. Děkuji. K tomu dnešnímu výletu, já myslím, že ty pozvánky byly rozeslány, takže ty podrobnosti snad všichni víte. Jde se na Žárový vrch, což je takové krásné místo se skálami nahoře, s výhledem krásným na Jeseníky. Jaké bude počasí, to uvidíme, vypadá to tak jako proměnlivě, ale doufejme, že vám to vyjde. Zatím vím o 7 lidech, včetně nás, jako kteří by jeli, 2 se mi přihlásili na poslední chvíli, možná, že jsou tady mezi vámi ještě někteří další, kteří by rádi jeli. Pokud by někdo jako měl problém s místem v autě, tak vězte, že opravdu míst v autě bude dost, takže není problém, tak prosím vás, po bohoslužbě bychom se sešli v malém sálu a domluvíme se na podrobnostech. Dobrý den, já bych jenom rád upřesnil, co se týče té pouti do Krasova v tom příštím týdnu, že by skutečně ve 13 hodin pro ty zájemce byl sraz na u Ježnického bývalého sanatoria, a kdo by měl problém se tam dopravit, tak o 1:45, ať přijde k faře a určitě ho tam někdo sveze. Nebude to jenom jako meditativní pouť, je to prostě výlet, který je vhodný i pro rodiče s dětmi, pro důchodce, je to asi 7 kilometrů. I kdyby to někdo nedošel, tak je zařízen případný odvoz a tak dál. Ale pro zájemce tam bude prostě i možnost takzvaným mnišským pochodem si tu cestu prostě užít v takové křesťanské meditaci. Tak všechny srdečně zveme tedy se Štěpánem a s celým staršovstvem. Díky. Já k tomu jenom přidám, že samozřejmě jsou zváni i ti, kteří nepůjdou pěšky celou cestu. Pokud byste chtěli, ve 16:00 v Krasově budou bohoslužby, pak tam bude taky scénka pro děti a na závěr potom zpívání se skupinou Tramínek a nějaké grilování nebo opékání buřtů. Hledá se někdo, kdo by byl ochotný grilovat? Není mezi váma někdo, kdo umí aspoň trošku? Může být všecko připraven. A Vláďa se hlásí. Paráda. Nádhera. Tak se pak domluvíme taky na podrobnosti, takže je to dobrý. Takže bude i strava duchovní, i strava tělesná, takže se máme na co těšit. Samozřejmě, pokud někdo bude chtít upéct buchtu nebo nějakou jinou dobrutku, tak to může taky přinést sebou, ale jíst až po bohoslužbách, aby to byla opravdu pouť, že jo? Tak.
Tak to je snad z ohlášení všecko podstatné. Teď tedy sem pozveme dopředu děti. Jsou tu nějaké děti, které jdou do nedělky dneska? No krása, tady je dneska lidí. Já se zeptám, prosím vás, je tu někdo, kdo jde, nebo kdo teďka nastoupil poprvé do školy? Do první třídy. Je tady jeden nebo víc? Jeden. No paráda. A líbilo se ti tam? Ty první den, už jsi byl ve škole, že jo? Už jste měli první den. A líbilo se ti tam? Jo, líbilo. No výborně. Tak to je paráda. Nevím, jestli tu je někdo, kdo třeba nastoupil do prvního ročníku na střední škole, ale to nevadí. Začal teda školní rok. Někteří jste školní mazáci už takový, kteří už vědí, co je tam čeká. Je to tak? Jo. Někteří teda jste poprvé, někteří se ještě těšíte teprve na školu. Těšíte se? Ty se těšíš? Jo. Výborně. A co myslíte? Zažijete v tom příštím roce školním něco zajímavého? Nějaké dobrodružství nové? Ty určitě, jo? Výborně. Ostatní ne? O, tady jeden obrací oči v sloup, jakože nic nového už v té škole jako nemůže přijít. Myslíte, že se naučíte něco nového? Jirko, ty už se stihnul naučit něco nového ve škole za ty dva dny? Něco nového tam bylo už? Ještě jste se neučili vůbec. No jo, ale já myslím, že to přijde, že za rok budete o kus chytřejší a vzdělanější než teď. Hlavně, abychom nezažili nějaké dobrodružství nepříjemné, že jo, třeba nějaké zranění nebo nemoc nebo problémy v rodině nebo nějaký smutek, to by bylo smutné. Tak teďka se jenom kratoučce pomodlíme, poprosíme Pána Boha, aby nás ochraňoval od všech nepříjemností a aby nám dával to svoje požehnání, protože jeho požehnání spočívá i v tom, že se učíme nové věci, víte? I v tom vzdělání. A taky požehnáme i učitelům, kteří taky tady máme některé, kteří učí, tak aby taky ten školní rok přežili zdárně, ve zdraví. Ono to vůbec není jednoduché být učitelem a tak i za ně budem prosit, aby měli moudrost a odvahu a rozhodnost a všecko, co budou potřebovat, aby ty svoje žáky a studenty naučili opravdu něco dobrého a něco nového. Tak teď se na chviličku úplně stišíme a budeme se modlit. Pane Bože, děkujem ti za to, co začíná nového, děkujem za ten nový školní rok a prosíme tě o tvé požehnání pro všechny žáčky a studenty, kteří teď začínají školu. Pane, dávej jim trpělivost i pokoru, dávej jim moudrost a touhu po vzdělání, po nových vědomostech. Dávej jim taky kázeň. A prosíme tě, aby jejich učitelé zvládali to, co je třeba, aby dokázali mít trpělivost s dětma, aby měli dobrá slova a uměli vysvětlit to, co třeba někdy je složité k vysvětlování, aby je děti poslouchali a naslouchali jim, aby v nich měli dobré vzory. A pane, tak dej, ať i v tom vzdělávání a učení, ať ty jsi oslaven, protože ty jsi zdrojem moudrosti a vědění. Chvála buď tobě. Amen. Tak, a teď si užijte teda nedělku. Poslechněte si ještě jedno čtení z Písma svatého.
tentokrát z Nového zákona, z Evangelia podle Matouše, z kapitoly 12, verše 38 až 41. Matouš 12, 38 až 41. Tehdy Ježíšovi řekli někteří z zákonníků a farizeů: Mistře, chceme od tebe vidět znamení. On jim však odpověděl: Pokolení zlé a zpronevěřilé si hledá znamení, ale znamení mu nebude dáno, leč znamení proroka Jonáše. Jako byl Jonáš v břiše mořské obludy 3 dny a 3 noci, tak bude syn člověka 3 dny a 3 noci v srdci země. Mužové z Ninive povstanou na soudu s tímto pokolením a usvědčí je, neboť oni se obrátili po Jonášově kázání. A hle, zde je víc než Jonáš. To byla slova Pána Ježíše, tak jak je zapsal evangelista Matouš. Určitě známe lidi, kteří nevěří Pánu Bohu. Je jich kolem nás spousta. Důvody jejich nevíry jsou různé. Někdy jsou to banální hlouposti, ale někdy taky třeba velmi vážné důvody, třeba zklamání z církevního společenství nebo zjednání některých lidí, kteří si říkají křesťané, ale svým životem dělají Pánu Bohu spíš ostudu. A část těchto lidí, kteří v Boha nevěří, tak o víře vůbec a zásadně nepřemýšlí. Prostě nějak vypnou tu část své osobnosti, která je táhne k něčemu vyššímu a lepšímu, než jsme my sami. Zakážou si nad tím hloubat, když na takovou otázku přijde řeč, tak odejdou pryč. A mají pocit, že je to ztráta času nad něčím takovým přemýšlet. Je mi líto, ale takovým lidem asi ani to dnešní kázání moc neřekne, protože ho prostě nepřijdou si poslechnout. Pak ale je druhá skupina lidí, kteří třeba o víře přemýšlejí, někdy i docela intenzivně. Setkal jsem se s lidma, kteří říkali, já bych hrozně chtěl věřit, jenom nevím, jak na to, nebo neumím udělat ten poslední krok. Možná, že je k takovému přemýšlení vede vnitřní logika světa, touha po pravdě. Možná je inspirovala četba nebo umění. Možná je zaujal nějaký poctivý křesťan, se kterým se potkali, na kterém viděli velikost té životní změny způsobené vírou. Ale sami za sebe se nemůžou odhodlat Krista přijmout, udělat krok do neznáma, do nezajištěna. A nemůžou se rozhodnout, zdá se jim, že pořád mají málo informací, málo podkladů pro takové rozhodnutí, že by potřebovali něco jistějšího, něco pevnějšího. Nejlíp pořádné, jednoznačné znamení z nebe. O takovýchhle lidech mluví ten přečtený text Evangelia. O těch, kteří si říkají, no, už nám chybí jenom krůček, jenom ta stopa, ale kdybychom si mohli být opravdu jistí, než vykročíme. Kdybychom mohli vidět něco, co nás zaručeně přesvědčí. Kdybychom mohli na vlastní kůži zažít něco nadpřirozeného. Kdybychom mohli být svědky mohutného zjevení. Takhle tak to říkali ti farizeové, co přišli za Ježíšem. U nich pravda nešlo o nevíru, nešlo u nich v žádném případě o ateismus. Oni věřili v Boha, o tom vůbec nepochybovali. Ale měli trošku problém s tím jeho poslem, který ukazoval nebo konal neuvěřitelné činy a občas v nestřežené chvilce o sobě utrousil, že je Božím synem,
A oni přemýšleli, jestli teda to tak může být, nebo nemůže. A tak za ním přišli a chtěli znamení. Nějaký občanský průkaz, no pas, no jiný důkaz totožnosti, že jo. Nejlíp s fotkou a s razítkem Božího království. Jako když v televizní detektivce ten vyšetřovatel vytáhne ten odznak a hned se mu otvírají všechny dveře, že? My nevíme, jaké znamení si představovali, jaké očekávali. Možná chtěli slyšet hlas z nebe, který by jednoznačně potvrdil Ježíšův nárok. Možná chtěli zahlédnout zjevení, možná chtěli vidět Boží posly, jako je viděl Abraham. Nebo třeba orosené a neorosené ovčí kůže, jako měl Gedeon. Pravděpodobně by jim stačil i oheň z nebe, jako Eliáš, když vlastně přišli ho zatknout, že jo? Tak to by jim asi taky stačilo. Prostě chtěli od Ježíše nějaké znamení, důkaz. Ježíš z toho moc nadšený nebyl, ale úplně je neodmítnul. Sice jim říká, že nedostanou znamení, ale nějakou nápovědu přece jenom. Znamení Jonáše proroka. No jaké znamení to bylo? Můžeme si připomenout ten Jonášův příběh, i když asi většině z vás to bude připomínání něčeho, co dobře znáte, ale Jonáš byl povolán k proroctví, aby šel do velkého města Ninive, nepřátelského města Ninive, aby jim zjistoval, že jsou příliš moc špatní a že budou potrestáni za své viny. Jonáš se toho zalekl a chtěl utéct před Hospodinem, chtěl najít místo, kde Bůh nebude. Tak sedl na loď, schoval se do podpalubí, tak jako si člověk zatáhne peřinu, aby se nebál strašidel, že jo, přes hlavu. A tak chtěl utéct před Hospodinem, plul na té lodi, ale dostihla je bouře. Jonáš, když potom vylezl z toho podpalubí, tak to pochopil, jako že to je trest za jeho hřích. Nechal se vyhodit přes palubu jako lidská oběť, ale Pán Bůh se ho nechtěl zahubit, nechtěl se ho zbavit. Tak ho zvláštním způsobem, velmi zvláštním, zachránil. My jsme četli o tom, jak to bylo. A Pán Bůh ho znova poslal zpátky do světa a znovu k němu promluvil, znovu mu dal novou šanci a Jonáš ji tentokrát vzal. A dopadlo to dokonce dvojitým happy endem, nejenže Jonáš byl napraven a přesvědčen, ale i ti ninivští dokonce se obrátili, uvěřili tomu jeho slovu a změnili svůj postoj, litovali svých vin a bylo jim odpuštěno. To je ten Jonášův příběh. My jsme z něho četli část. Jonáš je vyhozen do moře, že jo? Ale Pán Bůh ho nechce zavrhnout, nechce ho zahubit, tak je tam napsáno, že nastrojil rybu. A té rybě tedy přikázal, aby ho spolkla. 3 dny jí bylo špatně z toho a nakonec ho zase vyplivla ven. Je úplně scestné bádat nad tím, jaká ryba to mohla být. Nezná přírodopis žádnou rybu, která by mohla člověka sežrat v celku, aniž by ho přitom zahubila a už vůbec ne takovou, která by ho po 3 dnech zase mohla vyplivnout. Něco takového neuměli ani bájné příšery starověku, jako byl třeba biblický Liviatán nebo nějací mořští draci. Ale o to vůbec v tom příběhu nejde. Ten příběh je symbolické vyjádření toho, jak člověk, když svou neposlušností a strachem o vlastní život a své volnosti, jak člověk jde ke dnu. Prostě v té bouřce světa jde ke dnu a Pán Bůh ho zachraňuje
ale někdy ho musí prostě zarazit úplně drsným způsobem. Ten Jonáš celou dobu vlastně věděl, že dělá něco špatného. Tak jako i my občas víme, že to, co zrovna děláme, není úplně OK. A Jonáš se celou dobu snažil před tou realitou utéct. Tak jako i my někdy utíkáme, abychom tuhle pravdu neslyšeli, odstrkujeme Pána Boha všelijakou činností, pracemi a povinnostmi. Teprve když toho Jonáše zastavila bouřka a tím rybím zajetím byl na 3 dny prostě zafixován, byl zaražen v tom svém útěku, v rybě nemohl ani se tvářit, že o nic nejde, ani už utíkat dál, ani nic dělat, musel se zastavit, musel se stišit, musel se obrátit k Bohu, modlit se. Tak teprve potom si konečně Jonáš našel čas k modlitbě a k vyznání. Je strašně zajímavé, že po celou tu dobu, co předtím prchal, se ani jednou nepomodlil. Dostal slovo od Hospodina a od té chvíle s Hospodinem nekomunikuje. Nemluví s ním. Už vůbec ne aby naslouchal Hospodinu. Jo? Zaslechl poprvé ten jeho hlas a pak už prchá, aby ho neslyšel znovu. Přitom na druhé straně, v tom žaludku rybím, jsou prvního slova: v soužení jsem volal k Hospodinu a on mi odpověděl. Teprve tam se najednou modlil tak, aby slyšel Boží hlas. Modlil se, prosil, vyznával a taky naslouchal Božímu hlasu. Teprve tady v těch hlubinách ponížení, utrpení, teprve v tom lůně podsvětí, teprve tam si začíná vážit Boží blízkosti a přítomnosti. Tam, kde mělo být jediné místo, kam Bůh nedošáhne. Jo? Pod hladinou moře pro Izraelce bylo opravdu už podsvětí. Tam pro ně to byl symbol toho nejhoršího, co může přijít. A tam, když je pod tou hladinou najednou, tak najednou zjišťuje, že Pán Bůh je všude, ve všem. A hlavně to, že je s ním. Prožívá tam Boží přítomnost úplně osobně, Boží lásku. A i ta modlitba začíná neutrálním: on mi odpověděl, k Hospodinu jsem volal, on mi odpověděl, tak od tohohle přechází k tomu angažovanému ty na konci: vyslyšel jsi mě. Nejdřív začíná: on mi odpověděl, a končí: ty jsi mě vyslyšel. Tak jako pochyboval o Bohu, když mu bylo dobře, když byl na suchu a měl jenom splnit Boží příkaz, tak tady v tom ohrožení života nepochybuje ani v nejmenším. To je strašně zajímavá věc, že pochybnosti o Bohu většinou bývají záležitostí teoretiků. Ti, kterým je opravdu zlé, tak ti se mnohem spíše obracejí k Bohu. Jonáš si prožil 3 dny, drsné dny, zoufalství, strachu a samoty, ale právě v nich si uvědomil, že není sám, že Pán Bůh je s ním a že není nikde žádná taková hrůza, aby Pán Bůh ho do ní nedoprovodil. Možná právě to je to znamení, které slíbil Pán Ježíš Kristus. Ježíš taky prošel 3 dny zoufalství, utrpení, zármutku, bolesti, dokonce smrti, aby ho nakonec smrt, ta velká velryba, aby ho musela vyplivnout k novému životu, životu oslavenému. A vzkříšení je tím jediným znamením, které dostáváme jako oporu pro svou víru. Záleží jenom na nás, jestli ho přijmeme nebo ne. Jestli uvěříme,
Ježíši, který vstal z mrtvých, nebo jestli se budeme dál dožadovat nějakých jistějších jistot. Jaké by ty jistější jistoty ovšem měly být, to nikdo netuší. Tak jako když je podobenství o bohatci a Lazarovi u Lukáše v 16. kapitole a to končí vlastně tím, že ten boháč je v tom pekle a říká, prosím tě, pošli toho Lazara, aby navštívil ty moje bráchy, kteří ještě žijou, a tak ať je varuje před tím, co může je čekat, a dostává odpověď, jestliže nevěří Mojžíšovi a prorokům, jestliže nevěří písmu, pak nebudou věřit, ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Pán Ježíš Kristus prošel smrtí, tak jako Jonáš prošel tím velrybým zajetím. Ježíš ovšem neseděl ve tmě za nějakou neposlušnost, tak jako Jonáš. U něho ty tři dny zoufalství, ty tři dny smutku, ty byly právě tím jeho Ninive, tím jeho úkolem a posláním. Ježíš zemřel a k tomu vlastně směřoval jeho život. Zemřel za nás, jako oběť za naše hříchy. A taky vstal z mrtvých, jako znamení pro nás, že i nás Pán Bůh zve k novému životu. A tím znamením tedy je Boží láska k nám. A teď záleží opravdu už jenom na každém z nás, jak se k tomu postavíme. Jestli budeme jako ti ninivští, kteří uvěřili Jonášovu kázání, pochopili, že jednali špatně a obrátili se, anebo jestli se přidáme na stranu těch zákonníků, kteří pořád budou hledat další a další znamení, ale žádným se stejně nenechají přesvědčit. Nespokojí se i s tím sebeznamenitějším znamením. Je to na nás, jestli věříme, anebo ne. Pane Bože, prosíme tě, dej nám víru Jonášovu, ať i v těch nejtěžších chvílích víme, že jsi s námi, že neexistuje žádné místo na světě, kde bychom byli odloučení od tvé lásky. Amen. Zpívejme píseň 687, Pán Bůh je láska. 687.
dnes chceme si Boží lásku připomínat nejen slovem, ale taky při večeři Páně, tím hmatatelným znamením chleba a vína, znamením těla a krve Kristovi. Připravme se každý ve svém srdci k přijímání a vyznávejme nyní svoje viny, a to společnou modlitbou, která je ve zpěvníku na straně 431, za písní 330. Jo, za písničkou 330 je taková modlitba. Prosím, kdo můžete, tak povstaňte a zkusíme ji společně říct a berme ji jako vyznání hříchu. Bože, prosíme, přijď království Tvé. K nám, kteří máme tolik starostí s jinými věcmi. K nám, kteří se nechceme vzdát vlády nad svým životem. K nám, kteří se bráníme Tvé lásce i Tvému nároku. K nám, kteří jsme cestu k Tobě i k druhým zatarasili svým hříchem. Před Tebou i před druhými vyznáváme svůj hřích. Prosíme, odpusť nám a proměňuj nás svým královstvím. Amen. Vám, kteří upřímně litujete svých vin a kteří věříte v Pána Ježíše Krista, který za nás zemřel a pro nás byl vzkříšen, vám všem z pověření Kristova zvěstuji odpuštění hříchů. Bůh vám odpouští vaše viny, posilňuje vás svým duchem a ochraňuje vás pro život věčný. Skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Nyní si připomeňme, čemu jako křesťané věříme. Připomeňme si to slovy apoštolského vyznání víry. Pokud byste potřebovali, tak ho najdete taky v evangelickém zpěvníku pod číslem 345. Tam je v tom novém znění. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha, Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. A poslyšte taky ustanovení svaté večeře Páně. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a řekl, toto je mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. A stejně tak vzal po večeři i kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví. To čiňte, kdykoliv budete píti na mou památku. Kdykoliv jíte tento chléb a pijete z tohoto kalicha, smrt Páně zvěstujete, až dokud on nepřijde. Pane Bože, dej, aby obyčejný chleba, obyčejné víno staly se nám znamením neobyčejné Tvojí lásky, která k nám přišla v Pánu Ježíši Kristu. Dej, ať posilnění touto svátostí a připomínkou jeho oběti, jeho vzkříšení. Dej, ať tím posilnění jdeme dále životem
tebe oslavujeme, pomáháme a sloužíme svým bližním a těšíme se na den, kdy se shledáme s tebou ve tvém království. Amen. A tak všechno je připraveno. Pojďte, okuste, vy jste, jak dobrý je Pán. Když přijdete, vezměte si tady samozřejmě každý svůj minikalíšek a připomínám, že k večeři Páně jsou zváni všichni, kdo věří v Pána Ježíše Krista. Nezáleží na to, ke které církvi nebo ke kterému společenství patříte nebo nepatříte. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Vaše mírnost, ať je známá všem lidem. Pán je blízko. A netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. A pokoj Boží, který převyšuje každé pomyšlení, bude hájit a střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Jděte v pokoji. Prosím, vraťte ty kalíšky sem a ještě než budeme zpívat další píseň, tedy 383, tak si prosím najděte modlitbu, která je za písní nebo pod písní 370 ve zpěvníku. Začíná to: děkujeme ti, Bože, za všechny tvé dary. Děkujeme ti, Bože, za všechny tvé dary. Za tvé slovo, které nám dává radost a útěchu. Za chléb a víno, v nichž se s nám přiblížil. Provázej nás ve všedních dnech, abychom si navzájem pomáhali a byli si oporou, jeden druhého si vážili a tebe ctili. Amen. A nyní zpívejme píseň 383. Nyní se stišme k přímluvným modlitbám. Děkujeme ti, Pane Bože, za to, že nás sytíš svým milosrdenstvím, svým slovem i tímto svátostí, znamením svého těla a krve. A děkujeme ti za to, že nám dáváš všechno, co potřebujeme k životu. Ale Pane, je spousta lidí, kteří nemají ani to základní k nasycení. Za ty se teď přimlouváme, Pane. Prosíme, abys sytil hladové, abys napájel žíznivé, oblékal nahé a otrhané, abys zachraňoval ty, kteří trpí různými epidemiemi, nákazou, abys ochraňoval ty, kteří strádají někde ve válkách,
kteří prchají ze svých domovů a kteří nemůžou najít svoje místo na světě. A prosíme tě, Pane, abychom ani my nepomíjeli ty, kteří potřebují pomoct. Pane, prosíme za ty, kteří jsou kolem nás, kteří i tady jsou bez domova, kteří i tady kolem nás jsou třeba uprchlíci před válkou. Prosíme i o ty, na které dopadá to zdražování, a kteří budou mít problémy zvládnout příští zimu a kteří mají problém, jak třeba nakrmit svoje děti. Prosíme, Pane, abys pomáhal všem takovýmhle. A dej, ať i my vidíme, kde můžeme pomoci a jsme ochotní otevřít svou dlaň, své srdce. Pane, dej, ať tvá církev vždycky ví, kde může přispěchat na pomoc a ať je ochotná to dělat. A tak, Pane, prosíme taky o ty, kteří jsou chudí ve svém srdci, kteří se zaměřují třeba jenom na majetek nebo na nějaké pozemské věci a pak jsou zklamaní. Prosíme tě, aby mohli pozvednout oči vzhůru a hledat to, co nás všechny převyšuje, hledat tvoje království. Prosíme tě o ty, kteří tě neznají. Pane, chybí jim opravdová láska v životě. Chybí jim pravda, spravedlnost. Tak, Pane, dej, ať tohle všechno můžou poznat. Ať můžou najít tebe. A ještě prosíme, aby tvá církev byla jednotná. Aby tobě vzdávala chválu a dělala ti čest a ne ostudu. Pane, tak se společně ještě modlíme se všemi tvými dětmi. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. A přijměte Boží požehnání. Bůh naděje, nechť vás naplní veškerou radostí a pokojem ve víře, aby se rozhojnila vaše naděje mocí Ducha Svatého. Požehnání Boha Otce, Syna i Ducha Svatého, ať zůstává s námi se všemi a provází nás na všech našich cestách. Amen. Na závěr zpívejme píseň 399. 399.